Ženám se kolem 40 děje něco, o čem nikdo nechce mluvit. Jeden den dělá snídani dětem, skládá prádlo, plánuje rodinné dovolené. A další den si stahuje seznamovací aplikace, kupuje si spodní prádlo a píše si s nějakým chlapem z posilovny. A ty tam stojíš a přemýšlíš, co se sakra stalo s tvojí ženou. Děje se to všude. Miliony mužů sledují, jak se jejich klidné, spolehlivé manželky mění v puberťačky s vrázkami. A nejhorší na tom je, že se všichni tváří překvapeně, jako bychom už dávno neměli varovné signály napsané v její biologii. Myslíš si, že svou ženu znáš? Myslíš si, že protože s tebou byla 15 let, vychovala vaše děti a vybudovala s tebou život, je vůči tomu, co přijde, nějak imunní? Brácho, žiješ ve fantazii. V psychice každé ženy je tikající bomba a ta vybuchne někdy mezi 35 a 45 lety. Ne, že by mohla vybuchnout. Ona vybuchne. Jediná otázka je, kolik škod napáchá. Muži si často neuvědomují, že když žena dosáhne 40, není to už ta samá osoba, kterou si vzali. Nemluvím o zralosti nebo moudrosti. Mluvím o zásadním přenastavení mozkové chemie, priorit a celého pocitu vlastní identity. Žena, která byla ve 30 spokojená jako matka a manželka, je ve 40 zoufale hladová po uznání. A ten hlad ji vede k činům, které ničí všechno, co jste spolu vybudovali. Podívej se. Ano, sebehodnota každé ženy je postavená na písku, na jejím vzhledu. Od narození jí společnost říká, že její hodnota se rovná její kráse. Buď hezká, buď žádoucí, buď chtěná. To je ten program. A 20 let, zhruba od 15 do 35, funguje dokonale. Muži ji nahánějí. Komplimenty tečou proudem. Cítí se hodnotná. Pak ale biologie udělá to, co vždycky. Vezme si zpátky to, co dala. Ve 40 se podívá do zrcadla a vidí cizince. Ne proto, že by vypadala hrozně, ale proto, že vypadá jinak. Tvář, která kdysi otáčela hlavy, dnes sotva zaujme. Tělo, které muže přivádělo k šílenství, dnes dostane maximálně zdvořilý úsměv. A tohle není o marnivosti. Je to o zhroucení identity. Celý její pocit vlastní hodnoty byl postavený na tom, že je žádoucí. A teď ta touha mizí jako ranní rosa. Představ si to takhle. Jsi profesionální sportovec. Celá tvoje identita, hodnota i smysl života jsou spojené s fyzickým výkonem. A pak přijde věk. Nejsi špatný, ale už nejsi to, co dřív. Teď to vynásob 10 a pochopíš, co se děje v hlavě tvojí ženy, když si uvědomí, že její krása bledne. A tady to začíná být nebezpečné. Místo, aby ten proces přijala, aby důstojně přešla do další fáze života, moderní ženy panikaří. Bojují proti realitě. Vyhlašují válku času samotnému. A první obětí té války je manželství. Ve 22 je kompliment jen šum v pozadí. Protočí oči. Jo, jasně, vím, že jsem hezká. Ale když dostane ten samý kompliment 42letá žena, mozek jí zaplaví dopamin. Konečně důkaz, že na to ještě má. Že není neviditelná. Jeden kompliment od cizince má větší hodnotu než 10 let tvé oddanosti. Proč? Protože tvoje oddanost je povinnost. Jeho pozornost je volba. Tohle je špinavé tajemství, které ti nikdo neřekne. Vdané ženy po 40 jsou nejsnadnějším cílem svádění. Ne proto, že by byly špatné, ale proto, že hladoví po něčem, co jim už nemůžeš dát. Po vzrušení z toho, že si je někdo vybral, aniž by musel. Tvoje pozornost se nepočítá. Jsi jistý, ale náhodný chlap v kavárně, který se na ní usměje, to je čistá validace. A jakmile ochutná první doušek vnějšího potvrzení, je konec. Ne hned, ale nevyhnutelně. Vzpomene si, co jí chybělo. Být pronásledovaná, chtěná, být něčí fantazií místo každodenní reality. A tahle vzpomínka se stane svěděním, které tvoje stabilní a předvídatelná láska nikdy neuklidní.
Víš, kdy se manželství dostane do nebezpečné zóny? Když začne mluvit o minulosti s úsměvem místo rozpaků. Když o bývalých mluví s nostalgií místo odporu. Když vypráví o svobodných časech s jiskrou v očích. Tehdy začne odpočet. Tady je brutální biologická lekce, kterou tě ve škole nenaučí. Ženský mozek se s věkem doslova přepojí. Chemický systém odměn, který ji ve 25 letech naplňoval, je ve 45 letech téměř vyčerpaný. To, co jí dřív přinášelo slast, dnes sotva pohne ručičkou. Ve 20 jí rozbušilo srdce držení za ruku. Ve 40 potřebuje emocionální zemětřesení, aby něco cítila. Ty nervové dráhy se změnily tak zásadně, že romantická večeře je pro ní jako sledování schnoucí barvy. Víkend, který si naplánoval? Rutinní údržba. Intimita, kterou jste roky ladili, je jen šum. Potřebuje stále extrémnější podněty. A ty, kamaráde, si pravý opak extrému. Jsi pohodlný, bezpečný, neurologicky neviditelný. Proto se nejhorší zrady žen dějí po 35. Ne ze zla, ale ze zoufalství, z touhy znovu cítit život. Ta samá žena, která si ve 20 vystačila s držením za ruku, ve 40 potřebuje plnohodnotný citový románek. Viděl jsem to nesčetněkrát. Oddaná matka 3 dětí uteče s osobním trenérem. Kostelní manželka začne vztah s nejlepším kamarádem manžela. Dokonalá žena zničí celý život kvůli chlapovi z internetu. A pokaždé manžel říká, nikdy bych to nečekal. Opravdu? Nevšiml sis, jak se s odporem dívá do zrcadla? Jak se rozzáří, když si jí všimne cizí muž? Jak se emocionálně vzdaluje, i když fyzicky funguje? Známky jsou tam vždycky. Muži je jen nevidí. Začíná to nostalgií. Idealizuje minulost, mluví o divokých letech s jiskrou v očích, kterou dřív neměla. Vytahují se staré fotky. Příběhy o bývalých partnerech se mění z trapných vzpomínek na zasněné vyprávění. Už nežije v přítomnosti. Truchlí nad minulostí, která je pryč. Pak přijdou nové kamarádky, konkrétně rozvedené ženy, které se našly. To nejsou kamarádky. To jsou díleři. Prodávají drogu jménem zasloužíš si víc. Scházejí se u vína, které je ve skutečnosti sezení plné stížností, kde si navzájem potvrzují, jak byly utlačované a jak jsou teď konečně šťastné. Tvým stabilním manželstvím začnou pohrdat. Skrze jejich jedovatou optiku se z něj stane vězení. Sociální sítě se stanou její novou realitou. Hodiny scrollování pečlivě vybraných životů, porovnávání její zákulisní reality s cizím sestřihem toho nejlepšího. Algoritmus se rychle naučí, co chce vidět. Příběhy proměn. Odvážné ženy, které začaly znovu. Láska po 40. Každé přejetí prstem potvrzuje to, čemu chce její panikařící mozek věřit. Všichni ostatní žijí lépe a ještě není pozdě se přidat. Fyzické změny přicházejí ve vlnách. Nejdřív nenápadná údržba. Nová kosmetika, procedury, vlasy. To, co dřív přísahala, že nikdy dělat nebude. Pak eskalace. Drastické diety, obsesivní cvičení, oblečení, které patří spíš do skříně její dcery. Nesnaží se vypadat dobře. Snaží se vypadat mladě. V každém nákupu, každém tréninku, každém úhlu selfie v zrcadle je zoufalství. Nakonec přijde emoční odstup. Potřebuje prostor. Čas pro sebe. Záhadné závazky, které dřív neexistovaly. Buď se s tebou pořád hádá, nebo je až podezřele milá. Obojí je špatné znamení. Jedno znamená, že si buduje obžalobu proti tobě. Druhé, že si vyrovnává vinu za to, co už dělá nebo plánuje. A víš, co mě na tom rozčiluje nejvíc? Společnost to podporuje. Každý časopis, každá talk show, každý terapeut jí říká, že si zaslouží být šťastná. Že se musí najít. Že se nemá spokojit s málem. Validují její paniku, povzbuzují její vzpouru a oslavují destrukci rodiny. Říkají jí, že její pocity jsou důležitější než závazky.
že její štěstí je důležitější než stabilita dětí, že její touhy mají větší váhu než zkáza, kterou způsobí. Nikdo jí neřekne pravdu, že krása mizí všem, že pozornost je droga, kterou se musíš naučit opustit, že budovat něco trvalého má větší hodnotu, než honit se za něčím pomíjivým. Nikdo jí neřekne, že to vzrušení, které hledá, je jen chemie mozku, ne smysl. Že motýlci, po kterých se jí stýská, jsou úzkost, ne láska. Že vášeň, po které touží, je novost, ne hloubka. Místo toho jít spou řečmi o posílení. Jen do toho, holka. Žij svou pravdu. Následuj srdce. Jakoby 40letá žena následující hormony byla něco jiného než 16letý kluk dělající totéž. Oba jsou otroky biologie. Oba dělají strašná rozhodnutí. Oba zničí všechno kvůli krátkému rauši. A ty máš chápat. Podporovat. Dát jí prostor. Pracovat na sobě. Jakoby se dalo soutěžit s opojením z toho, že tě chce někdo nový. Můžeš se stát dokonalým manželem přes noc. A stejně to nebude stačit. Dokonalé je předvídatelné. A předvídatelné neuvolňuje dopamin. Další pravda, o které se nemluví, role jejich kamarádek. Ty rozvedené posílené ženy nejsou její přítelkyně. Jsou to díleři. Tlačí ji k propasti, protože potřebují společnost dole. Potřebují potvrzení, že se rozhodli správně. A nic nepotvrzuje špatné rozhodnutí víc než to, když ho udělá někdo další. Sleduj, co se stane, když začne trávit víc času s rozvedenými ženami. Najednou je každý běžný problém týráním. Každá rutina útlakem. Každá povinnost obětí. Přepíšou celý její život do role oběti. Tvoje stabilní manželství se změní ve vězení. A sociální sítě? To je benzín do ohně. Nesrovnává své manželství s jinými manželstvími. Srovnává skutečný život s digitálními fantaziemi. S filtry a pečlivě vytvořenými lžemi. Algoritmus se stane jejím terapeutem a krmí ji přesně tím, co její panika chce slyšet. Odejít je odvážné. Zůstat znamená spokojit se s málem. A štěstí je jen jedno dramatické rozhodnutí daleko. To, co nevidí, je následná realita. Nevidí ženu o 6 měsíců později, když se nový přítel ukáže jako obyčejný chlap se stejnými chybami. Nevidí Vánoce o samotě, protože děti zůstaly u táty. Nevidí, že začínat znovu ve 40 není osvobozující. Je to vyčerpávající. Neví, že vyměnila hluboké spojení za povrchní pozornost. Skutečné partnerství za krátký rauš. Ano, muži stárnou psychologicky úplně jinak. Když je muži 40, společnost mu říká, že vstupuje do nejlepší fáze. Stříbrná liška. Zkušenosti, zdroje, jistota. Jeho hodnota na trhu často roste. A on to ví. Ale ženám společnost říká, že jsou za zenitem. Neviditelné. Každé narozeniny po 35 jsou pohřbem mládí. Mužům se říká, že jejich víno zraje. Ženám, že jejich mléko kyne. Tenhle rozdíl je zásadní. Muži čelí stárnutí s jistotou. Ženy s hrůzou. Proto mužská krize středního věku většinou znamená hračky a dobrodružství. Ženská krize znamená popření stárnutí skrze zničení všeho, co připomíná, že čas uběhl, včetně rodiny. 45letý muž ví, že by mohl ženy přitahovat. Často mu to stačí. Nemusí jednat. 45letá žena má pocit, že její poslední šance být chtěná mizí. A to zoufalství ji nutí jednat při každé příležitosti. Nejde o spravedlnost. Jde o pochopení, že muži a ženy čelí stárnutí s úplně jiným psychologickým nastavením. A to vede k úplně jinému chování. Jeho krize ho strapní. Její krize ničí rodiny. A víš, co je nejhorší? Jak ty ženy po odchodu přepisují historii. Najednou celé manželství byla lež. Nikdy jsme nebyli šťastní. Celou dobu jsem se přetvařovala. Byl vždycky kontrolující. Každá hezká vzpomínka je smazána. Každá drobnost se změní v týrání. Musí z tebe udělat padoucha, aby mohla být hrdinkou. Znám muže, kterému žena odešla po 18 letech.
Říkala, že byl emocionálně násilnický. Pro něj to byla novinka. Měl fotky, videa, dopisy lásky pár měsíců před odchodem. Ale teď bylo všechno falešné. Protože pravda je jednodušší. Potřebovala z něj udělat zlo, aby mohla žít se svým rozhodnutím. A děti? Kolaterální škody v její válce proti stárnutí. Říká si, že to pochopí, že se přizpůsobí. Ale dětem nejde o štěstí rodičů. Jde jim o stabilitu. Budou roky v terapii, aby pochopili, proč byla maminčina potřeba cítit se mladá důležitější než rodina. Načasování je vždy stejné. Když děti přestanou vyžadovat nepřetržitou péči. Když má konečně čas přemýšlet. Scrollovat. Porovnávat. Vzpomínat, kým byla před plenkami a kroužky. A ta, na kterou vzpomíná, byla mladá, chtěná, plná potenciálu. Ta dnešní je obyčejná. Nesrovnává realitu s realitou. Srovnává ji s fantazií. A realita s fantazií vždy prohraje. Nejnebezpečnější okamžik manželství je, když začne dostávat pozornost od jednoho konkrétního muže. Vztah už zachránit nejde. Možná se vrátí, až to selže. Ale ta žena už není tvoje žena. Je to cizinec s její tváří. Mnohé z těchto žen přesně vědí, co dělají. Vědí, že ničí rodinu. Vědí, že ubližují dětem. Ale strach ze stárnout bez posledního dobrodružství je silnější než láska k rodině. Racionalizují to. Nebyla jsem šťastná, ale pravda je jednoduchá. Zvolili ego místo rodiny. Validaci místo loajality. Když to pochopíš, dojde ti, že to nebylo osobní. Neodchází kvůli tobě. Utíká před realitou. Před stárnutím, smrtelností a bezvýznamností. A ty věci symbolizuješ. Byl jsi s ní, když byla mladá. Vybral jsi si, když měla možnosti. A odměnou je opuštění, když by měla být vděčná. Ale vděčnost vyžaduje moudrost. A moudrost se s panikou nesnáší. Společnost jí tleská. Odvážná. Našla se. Ale nikdo nepočítá zničené rodiny. Moderní žena na to nebyla připravena. Byla vychována jako princezna. Nikdo ji nepřipravil na zeď, do které každá žena narazí. Mužům říkám jedno. Nikdy to nebylo o vás. Mohli jste být dokonalí a stejně by odešla. Byli jste jen oběťmi její války s časem. Žena, kterou jste si vzali, už neexistuje. A nikdy to nepřizná. Vytvoří příběh, kde je hrdinkou. A vy jste byli jen překážka. Nemůžeš jí milovat skrz to. Nemůžeš jí přesvědčit. Nejde o vztahový problém. Jde o existenciální krizi. A ty jsi symbolem všeho, před čím utíká. Co má muž dělat? Všímat si varovných signálů. Chrání sebe a děti. Připravit se. Protože když žena po 40 exploduje, strhne všechny s sebou. Ne všechny ženy. Ale stále méně těch, které chápou, že krása mizí, ale charakter zůstává. Sleduj paniku. Obsesivní mládí. Nostalgii. Hlad po validaci. Odpor k odpovědnosti. To jsou varovné signály exploze. Ženy po 40 neodcházejí. Ony ničí. Ne ze zla. Ze strachu. Strachu ze stárnutí. Ze ztráty výjimečnosti. A kvůli tomu obětují všechno, aby se ještě jednou cítili výjimečné. Neříkej, že jsi nebyl varován.